S muzikou a písničkami se dnes Plzeňská Jiskra vydala na Chocko a není to náhoda. Dnes celý pořad je pod stou Jaromíru Konrádymu, který takto skromně, jak stojí v pozadí, takto skromně pořád, celý svůj život. Jaromíre, já ti ještě dám slovo, ale pokud dovolíš, tak než se připraví další kamarádi z Jiskry 58, Sokol Valcha Plzeň. Mimochodem, tam si jak dlouho členem, víš to z hlavy, jak dlouho si v Jiskře 58? Od roku 79. Čili už je to taky docela dlouhá doba. Tak teď, pokud dovolíš, druhá část encyklopedického hesla na téma Jaromír Konrády. Dávej dobrý pozor, jestli všechno říkám správně. Tak v encyklopedii se, přátelé, uvádí. V Plzeňském kraji je dnes Jaromír Konrády jedním z nejznámějších výrobců chockých dud. S bratrem Stanislavem představuje už třetí generaci těchto výrobců, protože tradici založil dědeček a otec ještě, tak nás to naučil a přebírali jsme a pokračujeme v té práci dál. No a dědeček se narodil, přátelé, roku 1881 a od tohoto roku tedy trvá tato slavná tradice. No a ještě vám také poví, že po svých rodinných přeschůdcích převzal Jaromír a také dále rozvíjí tradiční postup výroby dud, a to i způsob zpracování všech materiálů, které se pro tyto nástroje používají, čili Jaromír ovládá dřevo, kůži i volské rohy. A to pozor, včetně dvou naprosto, snad to nepřeženu, když řeknu, že revolučních zlepšováků, tak to bys nám mohl vysvětlit, co jste to tak vylepšili ve vaší rodině. Tak je to především je to ladění těch dud, protože dřív se ladilo voskem, že se každá ta dírka buď uzavírá, anebo otevírá. Čili šla výš nebo níž ten tón. Čili každá dírka se musela tím voskem zakápnout anebo odevřít. A otec vymyslel, že se to dneska, a dneska to dělají všichni výrobci, že se ladí šroubkama a každá ta dírka má svůj šroubek a buď se zatáhne, anebo povolí. Takže já bych vám to ukázal, ale já bych si to rozladil. Ne, tak to určitě nechceme. Nám stačí, když si nám popsal tu svoji revoluční myšlenku, ten zlepšovák. No, muzika už je pomalu připravená, tak už jenom ve svém taháčku dvě krátké informace. A sice, že Jaromír se kromě výroby dud věnuje také výrobě drobných hudebních nástrojů, jako jsou fanfrnochy, žechtačky a tak podobně. No a také, že v roce 2017 mu byla svěřena restaurátorská práce na historických dudách z roku 1909 pro Národopisné muzeum Plzeňska, který Jaromír zrestauroval tyto vzácné historické dudy. A také pro stejné muzeum, tedy Západočeské muzeum, Národopisné oddělení, vytvořil volnou repliku pastýřské trouby z Plzeňska. Takže pokud zavítáte do Národopisného muzea Plzeňska, pastýřská trouba, která tam je, to je dílo našeho Jaromíra Konrádyho. A úplně poslední informace, Jaromír Konrády je také nositelem prestižního titulu mistr tradiční rukodělné výroby Plzeňského kraje. A to je na další potlesk. A teď už je připravená Jiskra 58, Sokol Valcha Plzeň. Thank you.
mši sloužit mu dám. A potom se hnedka zas na novo dám. Juch! Thank you.
Také muzikanti a tanečníci souboru Jiskra 58 Sokol Valcha Plzeň přišli zahrát našemu Jaromírovi. My už se všichni hrozně těšíme, až v srpnu oslavíme s Jaromírem tu 80. To bude veliká souborová oslava. Hrozně moc se na to těšíme. Ale když jsme si tak říkali, jak dneska to pojmeme, jak tak slavy dopředu se nemá, to nepřináší štěstí, gratulovat to se prostě ještě nehodí, tak jak bysme tomu Jaromírovi udělali radost? Co by ho tak nejvíc potěšilo? A pak nám došlo, že my víme, že Jaromír má velkou radost z toho, že má následovníky. A tak jsme se rozhodli, že sem pozveme všechny malé, mladé, starší, nejstarší dudáky, které na Plzeňsku, přátelé, pozor, jedná se pouze a jen o Plzeň a nejbližší okolí, žádní Chodové, nic takového. Takže kolik se nám podaří pozbírat mladých dudáčků, kteří jdou ve stopách Jaromíra Konrádyho, takže je sem pozveme na velké dudácké finále. Řada z nich je přímo žákem Jaromíra Konrádyho. Podívejte se, jak velkou dudáckou řadu tady dneska máme. A držte nám palce, my se pokusíme o nějaké společné dudácké finále. Nikdy jsme to tady na této scéně nedělali, až u příležitosti našeho Jaromíra Konrádyho. Tak věříme, že se nám to podaří. Jsou tam opravdu nejmladšímu dudáčkovi nebo dudačce, mám pocit, že je 9 let, jo? A Jaromír oslaví 80, tak mě to úplně dojímá, jak se ty generace předávají dál a dál. A je to tak, že Jaromír pro všechny tyto dudáky je vzorem. A my věříme, že budou i dál kráčet v jeho stopách. No, band dudácký, to jsme ještě nezvučili tady asi. Tak já se dívám směrem ke zvukařům, zda je všechno připraveno. Zda si společně s mistrem Konrádym teď zahrajeme. A vy nám fakt držte palce, když tak nějaké to pozbuzeníčko potleskem, protože toto všichni přátelé jsou aktuální dudáci Plzeňska a hrají teď pro vás v čele s mistrem Jaromírem Konrádym. Pojďme na to.
Toto jsou přátelé Dudáci Plzeňská, úplně nejmladší. A vedl je mistr z největších, Jaromír Konády. Já už jsem to říkala několikrát, že slavit dopředu ani gratulovat se nemá, to nepřináší štěstí, tak jsme ještě přemýšleli a rozhodli jsme se, přátelé, že našeho Jaromíra dnes tady před vámi korunujeme králem plzeňských dudáků. Pojďte prosím za mnou s královskou korunou. Já budu asistovat, tohle nebudeš potřebovat. Tak přátelé, tak to vypadá král plzeňských dudáků, Jaromír Konády. Slušíme to, co říkáte, tak my ještě Jaromírovi věnujeme jeden krásný obraz, nevím, zda je to vidět i do posledních řad, je to fotografie Václava Šilhy, kde je právě náš Jaromír, přesto máte mašli, moc to nevidíte, ale je tam Jaromír Konrády, krásná fotografie, tak to je pro Jaromíra. Ještě kytička od nás. No a teď čekáme na to královské slovo, Jaromíre. Teď je ta chvilka, kdy, pokud ti nedošla slova, kdy můžeš promluvit a poděkovat. Ty jsi říkal, že chceš někomu poděkovat. Tady už nejsou třeba slova, já už jenom bych chtěl poděkovat svým rodičům, že mi vedli k tomu, že jsem jako se věnoval i s bratrem výrobě DUD a že jsme v podstatě udrželi tu třetí generaci a stále ještě vyrábíme DUDy. Pak bych chtěl bych poděkovat Michale. Když jsem začal s festivalem, tak jsem dělal 3 roky a Michala dokončovala vysokou školu v Brně. Říkal jsem si, hele, to je profík, který bude profík. A taky je. A takže jako tehdy se jmenovala ještě Michaela Benešová. A pak vychovala 2 dcery, které obě ještě tancují. Souborech Jiskra. Chtěl bych poděkovat i všem svým bývalým kolegům i současným kolegům, protože si to zaslouží. Jsou to lidé, kteří to dělají z vlastních jako iniciativy a v podstatě zadarmo. Takže to je velký dík. A pak děkuji i městu Plzeň, že má takovýhle festival a že se udržel tak dlouho a který pan město v Čechách má takovýhle festival. Nejdřív na Moravě. No a které město má krále dudáků? No jenom Plzeň, Jaromír Konrády. Tak já v tuto chvíli možná poprosím všechny tvoje kamarády z Jiskry 58, pojďte za námi na jeviště, na to velké finále. Teď nás čeká ještě jedna písnička speciálně pro Jaromíra. Jaromíra se zeptám, zda si nechá korunu, nebo si vrátí chodskou čepici, je to na tobě. Tak je to muzikant, nechá si čepici, korunu, obřadně, rozlučte se s korunou, toto je koruna krále Jaromíra. Vracíme ji do zákulisí, děkujeme. Koženou. Prýrači koženou má korunu, to chápeme. Tak, všichni muzikanti, tanečníci i zpěváci, kteří dnes byli na jevišti, pojďte prosím sem k nám, protože když někdo slaví nebo se mu blíží oslava, přejeme mu všechno dobré, tak u nás v souboru se zpívá Aby ti to vždycky dobře šlo. Jo, je to velmi jednoduchá písnička, tady už pochybujete, že to znáte, tak myslím, že Jaromíra potěší, když si to zaspíváte s námi, protože my Jaromírovi opravdu přejeme, aby mu všechno dobře šlo. Podívej se, jaký tady máš ansámbl na jevišti.
si přeju, aby to šlo. Tak si to odmávni a my všichni ti zaspíváme. Děkujeme za to, že jste zpívali pro Jaromíra, a možná vás ještě poprosím o závěrečný velký potlesk pro naše všechny dudáky. Byli stateční, zvládli velké dudácké finále. Moc všem děkujeme. A protože to člověka potěší víc než opravdu vřelý potlesk od lidí, kteří vás mají rádi, tak přátelé, ještě jednou. Jaromír Konrády! Ještě dneska. Přátelé, tohle je chvíle, kdy jsme mysleli, že se s vámi na tomto jevišti rozloučíme. My vám moc děkujeme za vaše přízeň, jak jsem říkala, těšíme se, až s naším Jaromírem oslavíme ty osmdesátiny. My jsme mu zpívali, aby ti to vždycky dobře šlo, aby ti to vždycky dobře šlo. To je to, co si my tady v rámci naší velké souborácké rodiny přejeme, aby nám to prostě dobře šlo, aby jsme byli živí, spokojení, zdraví. Ale přátelé, je to tak, že bohužel vždycky to nejde tak, jak si přejeme. Jsou zkrátka chvíle, kdy někdy zasáhne osud tak, že to nečekáte, a jsou věci, se kterými se prostě nemůžeme smířit. A tak věřím, že pochopíte, když v tuto chvíli máme pro vás ještě jednu vzpomínku, nechci říkat informaci, i když je to zpráva velmi smutná. Mnozí to možná víte, že v rámci vrcholících příprav našeho festivalu nás všechny souboráky, naši jednu velkou souborovou rodinu, upustila naše velká kamarádka, kolegyně, souborová máma, teta Vlasta Černá. Mnozí jste se s ní tady vídali, a tak dovolte, abychom tady na ní vzpomenuli. Nás to velmi zasáhlo, protože jsou lidé, kteří když odejdou, tak nedají se ničím nahradit. V naší Vlastičce jsme chodili pro pomoc, pro radu, pro útěchu. Ona prostě nás všechny měla jako děti. Soubor Jiskra i 58 byla prostě její rodina. A tak se svolením Jaromíra jsme si dovolili při této příležitosti, protože teď při tomto pořadu jsme tady všichni, naše velká souborová rodina, na Vlastičku zavzpomínat a vyřídit ji tam nahoru, že budeme dál tak, jak nás učila, a nikdy nezapomeneme. Já vás poprosím o závěrečný potlesk, ten bude pro Vlastičku nahoru.